Nedostatek světla, no. Já jdu něco tady, počkej. Jiří, běž do. Rally. Ty pičo! Ty píčo. Rožní, Vojtku. Píčo. No. Jdi do piče už. Jdi do piče. A ty drž hůra, pak Hej! Co je pičo? Já jsem fotil na hru do prdele už. Já nefutím, já mám natáčení, čekej, Eli. Jo, neboj. Ne, rožněte. Nebojte, Pocha. Pojď jen pro noviny. Rožní. Ne fotit, video jenom. ani video. Můžu se jich podívat? Co na ten bordel? Jako viděl jsi to, jako viděl. Tady není bordel. Čemu vy už jste to natáčeli? Mhm. Kde je ten výbor? Usměv. To je jako tvůj foťák? Mají. Teď jsem to řekl. No a co, ale tu stavu? To je moc tma, kurva. Jako neví, na co to